nebude mít nějak negativní dopad na toho, kdo se na to dívá a kdo to bude pozorovat. A myslím si, že konec konců se to do tohohle klubu docela i hodí. Nicméně tak, když uvádím vernisáž, tak bych měl asi říct, jak ty obrázky vznikly. Tak já to teda řeknu, bylo to celkem jednoduchý, akorát, že to všechno vzniklo pod velkým tlakem, teda skoro všechno, aspoň to, co je ta suchá jehla, to asi poznáte, to, co není barevné úplně, tak to je suchá jehla a tak se skutečně musí tisknout pod tlakem. Autorka ryla pečlivě do plíšků a potom přijela do Prahy s velkým nadšením, tam dostala hadr, aby se neušpinila a společně s kamarádem Vojtou tiskli a radovali se z toho, že se Milátka vrátila ke kořenům a opět po dlouhých letech se vydala na dráhu suché jehly a musím říct, že jí to velmi dobře jde. A to, co tady vidíte, to barevné, to je malinko staršího data, ale jenom o malinko. V každém případě to spolu souvisí a souvisí to spolu především tím tématem, které je hranice křídel. Proč hranice a proč křídel? Nad tím se zkuste zamyslet sami. Hranice mohou být překonatelné i nepřekonatelné, mohou se překonat křídly i jinými způsoby. Křídla nám dávají svobodu a zároveň ve spojení s tím slovem hranice, to je vlastně takový zajímavý rozpor, který je až neuvěřitelný. A myslím, že z těch obrázků, když se na ně potom, až budete mít čas, podíváte zblízka, tak to z toho určitě uvidíte. Zároveň bych chtěl poznamenat, že pokud z těch obrázků cítíte něco smutného, nějaký stesk nebo bolest, tak se tam asi zřejmě někde skrývá, když to na vás tak bude působit. Zajímavé je, že na autorku samotnou působí spíš s nadějí. A v každém případě, a je to velmi dobře, autorka sama se nachází v období šťastném, zcela odděleném od toho, co zde vidíte, protože je spokojená. A já už jsem to říkal, myslím, před rokem, taky u příležitosti jejich narozenin, že jí svým narozeninám přeju, aby byla spokojená, aby byla šťastná. Ale zase na druhou stranu, pokud bude člověk jenom šťastný a bude mít všechno, co chce, tak pak zase ta tvorba nejde tak dobře, takže nějaké ty malinké problémy tam dostat můžou. Ano. Tak, teď bych poprosil tamhle sedícího kolegu Míru Sosoje a on nám přečte svoji báseň, která se naprostou shodou okolností taky jmenuje, jestli se nepletu, Hranice. Takže prosím vás. Já děkuji za uvedení a hlavně děkuji za pozvání. Je to fakt čistě shodou okolností, už tady takovýto zamýšlení, hranice přítel, jestli má nějaký hranice, tak doufám, že vám to nastíním nějak nebyla, nějak trošku konkrétně a snad se nám to bude líbit, takže hranice přítel. Má slepené vlasy do plstnatých trsů, které jak vodopád znamenitě halí. Křivou tvář její ku povyslému prsu, prý socha z jasanu, tak vypadá zdáli. Tmavé kontury očí zapadlých zejí, tisíci pestrých vzpomínek, které byly životy jiných, vyperly vysázejí do trnové koruny, kde nepřežili. Infarkty srdcí pro Aglé z Montaně, již s láskou šílenstvím hvězdy pokládala, které tak vonily a zely půvabně, když své pokoře vám něžné srdce dala. Je třeba přerušit i spánek staletí, co někdo v dávných, kdy perly postrácela, vypropla v páteři svá křídla komety, svá křídla navždy andělům otevřela. Rozletěla se vdál, v příbojích mistrálů, kdy z perutí po nocích si pláto smila, zprostila okovů pro symbol misálu, jež nese volnost svou, již nikdy nezažila. Má drobná Aglaé, štěstí tě minula, nepochopilo tvé náručí servané, které byť zašlé svou lásku vystavilo všemu, co žilo v knize zlatem protkané.
dnes zavržená si pro svoji laskavost. A tebe netíží, že zvou tě Jidášem. Naopak vděčná bys byla pro násilnost. Orgár vyhřezlý si světice z vitráže. Děkuju. To byl Miroslav Sosoj, děkujeme za báseň a zároveň tak i za vysvětlení. Jediné, co myslím, že nepadlo, že ta křídla může mít také anděl strážný. Anděla strážného Milada Krištofová má, nosí ho stále aspoň v mysli anebo při sobě a já jí k narozeninám přeju, aby ji stále opatroval. A tímto bych považoval tuto vernisáž za zahájenou. Tamhle v těch místech máte občerstvení a přibližně v 8 hodin nahoře začne modlí přehlídka. Milada Krištofová.